HBO uvádí Průměrňákovi. U nás v Zapadákově se lidé řídí heslem, co na srdci, to na jazyku. Naše rodina není žádnou výjimkou. Tebe jsme už nechtěli. Teď jsme rádi, že tě máme, ale tehdy jsme dítě nechtěli. Srandovní, ty nejsi tlustá, ale v téhle sukni tak vypadáš. Kdo ti řekl, že je Punťa na farmě? Není na farmě, chcípnu.